A na to si můžeš nalepit mobil. Jo? Tak to je dobrý držák. Ale jakoby drží to. Hello, can we get the menu? Yeah. Okay. Okay, we will scan it and we will find something. Yeah, we will find something and like for 5 minutes, okay? Or 4 minutes. Jdeme do piče. Jo. Jo. Dobrý, já to počkej, počkej, počkej. Jo, tak počkej. Počkej, já se to nebudu. Čekaj, ukážu pointu, čekaj. Dobrý, zašel, jdem. Dobrý, jdem, vem tu kameru, vem tu kameru. Já nemůžu mluvit. Vem tu kameru, dělej. Pozdravě, zdravě, zdravě. Run, run, run. To je serba, že to počkej. Ty vole. Kučo, nic není vidět. Sorry,